Strana 3 před čtvrtým cvičením vidím další žlutý rámeček, který nám říká: sudá čísla jsou násobky čísla 2. Na místě jednotek mají číslice 0, 2, 4, 6, 8. Takže sudá na místě jednotek 0, 2, 4, 6, 8. Lichá čísla nejsou násobky čísla 2. Na místě jednotek mají číslice 1, 3, 5, 7, 9. Lichá čísla na místě jednotek 1, 3, 5, 7, 9. Tak toho bych si mohl pamatovat. Jdu na čtvrté cvičení. Přečteme si zadání. Řekněte, o jaká čísla se jedná. Úloha A. Největší sudé, tak pozor, největší sudé dvojciferné číslo. Dvojciferné, to znamená desítky a jednotky, víc cifer tam není. A teďka největší, takže musím vzít devítku, dvojciferné a teďka sudé a sudé má na místě jednotek 0, 2, 4, 6, 8. Takže největší sudou jednotku. 98. To je můj názor. Jdeme na Bčko. Nejmenší liché dvojciferné číslo. Takže pozor. Nejmenší liché dvojciferné číslo. Zase desítky, jednotky a má být nejmenší, 0 vepředu být nesmí. Takže jednička a liché 1, 3, 5, 7, 9 na místě jednotek a má to být nejmenší, takže zase jednička. 11. Tak Cčko. Zase si to označím. Největší liché jejda čtyřciferné číslo. Takže největší. A není tady napsáno, že každá číslice má být v čísle jenom jednou. Takže teďka můžu používat víc. Takže 9000 čtyřciferné, takže tisíce. 990 a teďka pozor, má to být liché, takže 1, 3, 5, 7, 9 a největší. Takže zase devítka, 9999. Bezva. Tak tohle je Ačko, Bčko, Cčko vyřešené se mnou, no a D, E, F zkuste vy. Takže přerušte si video a zkuste to udělat. Tak, jak jste to řešili? Největší sudé jednociferné číslo. No tak, sudé 0, 2, 4, 6, 8, největší osmička. Nejmenší liché jednociferné 1, 3, 5, 7, 9 a jednociferné jednička. Nejmenší liché pěticiferné číslo. Tak pozor, to asi dalo trošku práci. Nejmenší liché pěticiferné číslo. Tak, nejmenší. Nula být na začátku nemůže, takže 1 a to jsou desetitisíce, takže tisíce, stovky, desítky a teďka pozor, nejmenší liché, takže tam musí být nejmenší, tady jednotka lichá. 10 001, tak. Uvažovali jste podobně? Pokud ano, tak jsme to vyřešili. Dobře, 8, 1, 10 001. Bezvadné, takže jsme se zase trošku procvičili v určování čísel podle zadání a především jsme si zopakovali, co jsou sudá a lichá čísla.